Ahoj děti, na straně označené Q2TVX2 ve druhém cvičení je ještě jedno interaktivní cvičení, na které nezapomeneme. Tak prosím, poslouchejte kolegu a slovo, které řekne, tak mi nadiktujte po slabikách. Maxi pes. Ma si pes. Výborně, funguje spolupráce. Tak další slovo. Lexikon. Le. Ksi. Kon. Boxovat. Bo. Kso. Vat expert. Ex. A kde máme? Pert. Faxovat. Fa. Kso. Vat. Děkuju, funguje to dobře. Tak další. Valdemar. Val. D. De... Mar, saxana, sa, sa, na, texty, texty, říkáte, jo, texty, texty, texty. ajax, a Jax. Texeso. P. Kse, ne pexa. Pexe. So, takhle se to správně jmenuje. Xaverov. Ksa V. Rov. Praxe. Praxe. Mhm. Tak, diktujete. Pra. A já nemůžu najít. Už to mám. Pra kse. Výborně. Zvládli náročné cvičení. Gratulace.